Dneska jdeme za panem Markovičem, který má dvě autistické děti, dvojčátka Káťu a Páju. Pan Markovič je na děti sám, což je při jeho profesi řidiče pražské tramvaje náročné, ale zvládá to statečně. Trápí ho ale budoucnost jeho dětí, protože se o ně nebude moci starat věčně a možnosti individuální péče jsou u nás stále omezené. Pavlík a Kačenka, teď jim letos jim bude 9 let, nebo už bylo 9, bude jim 10. Oba dva autismus, oba dva neverbální, v podstatě komunikace jenom posunkama. Takový vlastně jim dělám prázdniny v Pikovicích u Sázavy. Moje klika, že mám jako zaměstnavatele dopravní podnik, protože dávají mi služby, protože stacionář se otvírá až 7, takže já mám prostě, já jezdím od 8 do nějakých půl třetí, do 3 hodin. Jestli máte nějaký životní sen, já jsem si vždycky přál mít dvojčátka, no, chlapce a holčičku. Mně se to povedlo, prostě když se narodili, já byl nejšťastnější člověk na světě. Oni do 2 let byli úplně normální. Na požádání Pája dělal paci-paci, poslouchal, prostě věděl, co po něm chci, rozuměl ty řeči. Kačenka malá, jak si veliká a tak podobně. Jak jste se dozvěděl, že děti mají autismus? Nejdřív to bylo takový možná ne, ale pak prostě ty rysy začaly být a jakoby ohluchly. Přestali mít zájem o svět, přestali se prostě usmívat, jenom řvali, neslyšeli na svý jméno nic. To se ptáte i potom, Krista pána, proč mi je bereš, když už jsi mi je jednou dal. Jaký účinek mělo to, ta diagnóza na vaše manželství, na vaši rodinu? No, devastující. Nějak zpočátku jsem to nechápal. Já asi jsem přestal být i ideální manžel v té době. A pak, když už jsem začal tak nějak přicházet k sobě, tak to přestala chápat manželka. A pak přišla s tím, že děti musíme dát do ústavu, že to nezvládá. Tak jsem ji vyhnal s tím, že děti zůstanou u mě, do žádného ústavu nepůjdou. No, v té době jsou u mě, no, už teďka nějaký 5. rok tuším. Proč jste nedal do ústavu? Protože jsou to moje děti. Jsou tady díky mně. To nebylo tím, že by s prominutím mi někde ujeli nohy. Já jsem chtěl, aby tady byli. Jsou umělý oplodnění. Je to díky tomu, že jsem si přál, aby byli na světě. Nemůžou za to, jaký jsou, a proč bych je teď dal do ústavu, protože se nepovedli, tak je zahodíme za plot. Takhle to nejde. Koupání v Sázavě, to je něco pro Kačenku. Ta dokáže být 4 hodiny ve vodě. Ale prostě čím dál víc mají svůj svět a Pája už mě do něj skoro nepouští. Po mně chce akorát, když má hlad, když má žízeň, tak nějaký ty potřeby, ale jinak, když si hraje nebo podobně, tak mě prostě od sebe tak nějak odhání. Prostě do toho svého světa nechce pustit nikoho, ani sestřičku. Pomáhá vám nějak teda stát? Od státu dostáváme ten peněžní příspěvek na péči. Takže peněz není málo, ale v podstatě někdy si říkám, že to v podstatě není za co utratit. Protože stát nějaký stacionáře, nějaký prostě pobyty pro ty děti vůbec nedělá. To je na léta čekání a na to, aby se zalékovali, na to čekat 3-4 roky, to už dávno je pozdě. Že? Jenomže prostě ty zařízení jsou tak přeplněný. Ten stát vám dá peníze na a vypadni. Teď se starej. Ne to vidím, že dostáváme málo, dostáváme dost peněz, ale prostě někdy to není za co utratit. To radši bych byl, kdyby mi dali míň, ale měl jsem jistotu, že já nevím, třeba si zlomím nohu, tak prostě řeknu doktorce, abych potřeboval, aby třeba na týden, než mi to, já nevím, nějak, než mě pustí z nemocnice, aby tady prostě na týden byli, jenomže nic není. Nic takového neexistuje. Já se o ně můžu postarat po celý svůj život. Budu dělat všechno pro to, aby jim nic nechybělo, ale bohužel pro ně tu nebudu celý jejich život. A trápí mě, co s nima bude, až já tu nebudu. A když vidíte prostě, já nevím, ty ústavy nejsou přizpůsobený pro autisty. No a na jedno místo tam měli snad 300 uchazečů. To je šílený tohle. Proč se nikdo z té vlády nezamyslí nad tím, že ty děti nebo ty lidi tu existují a existovat budou, ať už se to prostě někomu líbí nebo ne. A to, že dáte tamhle někam peníze, to je sice hezký, ale co dál? Jo, já netvrdím, nechci být nevděčný, netvrdím, že od státu dostáváme málo, ale co dál? Změnilo vás to, že máte děti s takovouhle autistickou poruchou? Tak nějak začíná být taky stereotypní. Nechybí vám, že nemáte čas sám na sebe? Ne, za tolik ho nepotřebuji.
Je mi 47, já už jsem moc krášlit nepotřebuji. No, nějakou maminku druhou nehledáme, budeme sami prostě.